Moje jméno je Marcel Albini a vyhrál jsem nejlepšího zápasníka roku 2024. Jak se ti líbil dnešní večer? Tak dnešní večer byl určitě nádherný, bylo to pro mě hrozně inspirující vidět všechny ty legendy, olympijský medailisty, mistry světa, lidi, ke kterým zlížím a za mě to bylo prostě krásný. Kdo je tvůj největší vzor? Mým největším vzorem v této chvíli je asi Artur Omarov, který byl a furt je můj mentor. Bohužel kvůli tomu, že se zranil, nemohl jet na olympiádu do Paříže, tak jsem se vyskytl já právě na místě, který si měl podle mě zasloužit on, ale už to tak je. No. Jaký je tvůj moment, na který nejradši vzpomínáš z minulého roku? Těch momentů je víc, určitě to jsou společné momenty s klukama, jak jsme trénovali, ze soutěží s trenérem, podpora vítězství i prohry, ale prostě ten společně strávený čas a ta cesta. Jak dlouho už se věnuješ zápasu? Od 5 let, celý svůj život. Jak jsi se k tomu dostal? Z zápasu jsem se dostal, protože rodiče mi dali na výběr, co bych chtěl dělat za sport a tak nějak mi to přirostlo k srdci. No. Je něco, co by si vzkázal lidem takhle do kamery? Tak určitě sportujte, dělejte, co vás baví a vydržte a makejte.